Jaký teda proti směru, tady nejsou ani čáry, ani auta, to je úplně jedno. Tady je i přechod, jo, to bylo nějaký moc fancy, nějaká moc fancy křižovatka, ty kráso. Tak to bude to město, který bylo postavený kvůli propagandě. Tak to vypadalo to jak Ústí, tak nevím, jestli to je zrovna propagandí. To je pravda, že? Co to je? Nechci doprava, ale what the fuck? Kam mě to uhnulo? Kam mě to odvedli? Já chci jinam. Teď jsem teda zmatený, ono se musí jet tudy. Co to je za nájezdy, WTF? Že líbí, jak tady to začíná opět vypadat spíš jak ATS-ko, ty krásu. Úplně jiný svět tady najednou. Kor teda oproti té severní Koreji, to zase jako... Není tak překvapující. Ho, pěkně. Jo, jo, mekáč to, jo, ty vole. Můžeme jít do jihokorejského mekáče. Trajek do Thajska. To jsem si fakt jako nemyslel, že někdy nás taky čeká. Počkej. To bylo hodně na poslední chvíli tohle. To bylo opravdu hodně na poslední chvíli. Tady propulujem trajektem takhle a rovnou do Thajska. Vítejte v Thajsku, kamo. Tohle jsem si opravdu nemyslel, že někdy uvidíme. To bych chtěl, aby tady byla pak úplně nějaká, jako tady by se to dalo potom vymyslet, taky věřím od nějaká úplně s nějakou džunglí, nebo já nevím co, úplně nějakým tím tam lesem něco, kdo ví co. Ty kráso, tak tohle je jiný návěs teda, no. To si užijem. Tak to je dobrý masakr. Čiže čau, já jsem se Neček 11 z Gamekeepers, se vítám vás u dalšího videa, no a máme tady pokračování z Eurotrack Simulatoru 2 z Mapcomba, takže jdeme na to. A jdem. Tak, naše putování po severní Koreji pokračuje. Doufám, že tam nebude problém s žádnýma kontrolama a hranicema dalšíma, ty kráso. Je, tady si to pamatuju, vlastně tady jsme jeli naposledy, tak nebylo to náhodou, že jsem tady už spal někam postel, mikrospánku. Když jsme tady jeli naposledy, já mám takový pocit, je mi to nějaký povědomí. No a pozor, tady za chvilku ty kráso bude mýto a já se bojím trošku, jak to tam bude udělané. To bude muset zase obět podle mě. A tady na dálnici to bude možná horší to obět. Snad se nějak povede. A tam bude něco snad. Co to je za billboard? Tam není nic vidět, kámo, WTF. Jo, to má být ta druhá strana důležitá, aha. Co jsi říkal? To je nějaký stoupák tady zase. Jo, to tady ta skáně udělá emisí víc než všechny auta za rok, ty kráso. Tak já si zastavím. Teď je otázka. Jo, tak tady to nesmíme projet. To se nesmí projet, to červený. Tak musíme tudy. To je neviditelná stěna. Aha. Tak to je problém. Tak ta napravo snad. Tam taky není místo, ale tam je plot nějaký. Kam až vede ten plot? Tady by to možná šlo. Tak ten kulomet, dobře. Já se obětuju. Kdyby to prošlo? A jsem doufal, že to nemá kolizi. Jaj. Tu čáru nejde projíst, nejde, ono to krešne pak. Respektive, kým nás potom nepustí dál. To se vymyslí. Ty ajíčka, tam WTF. Mám plán. Tady fakt vymýšlíte všechno možný, ale sledujte, prostě jedu a projedu to. Tak to chci vidět. Mě to nespadne, sledujte. Jim to projít cesty keře uprostřed? To by možná mohlo projít. Nespadlo jo. Já to nebudu stejně riskovat. Prej, mě to nespadlo, já jsem to vzal po trávě, zapadil jsem mýto a zaprojel jsem tou čárou. Tak to je také možná. Mě to nespadlo, jenom tam vidím, uživatel se odpojil. Myslím, že to úplně neprošlo. To pořeším tady tudy, hele. Ale já jsem to projel tak, že jsem najel tam jaký bubák, jako i po té trávě, zaplatil jsem jim to, když jsem stál na té trávě a pak jsem na tu čáru a projel jsem. Teď on bubák to vypadá, že to taky má zvládlík. Ty vole, tady je zase zase neviditelná stěna? Tak bubák se taky projel. Kdeže kudy? To dopadne. Jaký teda proti směru, tady nejsou ani čáry, ani auta, to je úplně jedno. Jeď po kranici k tomu uázu, ať se ti zaplatí mýto. Bravo, bravo. Najď na trávu. Jeď až k tomu uázu, mezi ten uáz a to schodiště. Furt na trávě se drž. Jo, zaplacený mýto mám, no.
tak a tešil se ti zaplatil mýto, tak nej na čáru. Tak to chci vědět. Takový pochybný způsoby úplně. Normálně nej na silnici. To by mi to muselo ale jet, ty vole. No, to je otázkou. Asi blíž klípuce se drž. Tak snad. Vůbec. Jak dekorovat bombu. To teda vůbec nepobírám, co to je za divnou chybu. Ale dobrý, fungovalo to, to je hlavní. Takže můžeme jít dál. Já mám pocit, že tam je nějaký oznámení ve stylu těch provincií a ono má asi nějak rozbitý ty. Něco tam má rozbitý. Asi jo, no. Tak teď už by to mělo být dobrý. Akorát teda ještě tam bude kontrola na hranicích, tak snad ta bude dobrá. Tím bychom se mohli dostat do Jižní Koreji. Tam už se na takový problémy nebudou, doufám. Tak obešli jsme ochránku Kimovu, ano. Tak to bude snad teďka na pohodu. Budem věřit minimálně. Že se to podaří. Tak, hranice se blíží. Počkej, co je tady tohleto? Tak, ale tohle by mělo být, pokud tam není ta červená čára, tak to bude v pohodě možná, nebo ne? Já upřímně nevím teďka. Ale jo, tohle bude asi v klidu. You are now entering Kaesong Special City. Prepare your documents for inspection. OK. Inspekce, no tak snad dopadne všechno dobře, snad nás pustěj. Budem věřit. Ale určitě nás pustěj. Nikdo nebude určitě problém. Já jim to tady zase poturuju. Mě vás budu chtít dřív vypakovat pryč. A bude to dobrý. Proč nevidím tu závod? Aha, už ji vidím. Oj. Mě to ani pořádně nesvítí, já jsem se ani nerozsvítil všechny ty světla, ne? To musím pak napravit. Dobrý, jak to mám nahnutý zase. Tak, pokud nebude ještě jedna kontrola, tak nás pustili. Takže se na dobrý. A Jižní Korea je již blízko. Tak snad. Tady je i přechod, jo, tu vole, nějaký moc fancy... Nějaká moc fancy křižovatka, ty kráso. Tu je to jak byla budova, že mi to splynulo s tou oblohou, jsem si říkal, co to je. Už se blížíme. Zatím to vypadá nějak až moc mírně. Počkej, co tam píšou na té ceduli? You are now leaving Kaesong Special City. To je dobře. To je dobře. A nejenom to. Ideálně celou Severní Koreu. Tak to bude to město, které bylo postavené kvůli propagandě. Je to možný. Tak vypadá to jak ústí, tak nevím, jestli to rozumá propagandčí. To je pravda, že? No to mě co je. Tak oproti zbytku tej Koreji to vypadá dobře. Tak počkat. Brána tam ještě. Ještě tam bude jedna kontrola, hádám potom. Jo, pustí nás, dobrý. Prej chtěj, ať radši táhneme pryč. Tak to je, to rád slyším. Ve výsledku. Tak, teď se ještě dostat tady. A ještě já dám jedna kontrola. Já by si tady asi rádi nechali, že jsem jim tady nechal 120 tisíc uplatek. A dobrý, já jsem jim tam nechal jenom pár malinko za červenou, nebo co, pičky tady nebyly semafory, tak to nemohlo být za červenou, tak možná za rychlost jenom. Tak schválně. A, jsme v Jižní Koreji. Oj. Tady je samozřejmě výstražní značky samý. Podminováno. Všechno v pohodě. Teď kontrola nedopadne zpět a vraťte se do Severní Koreje a už se o tam ani nikdy nedostanem. Budeme tam muset vždycky zůstat. Tak co, pustíte nás? Určitě jo. Ari. Všechno v pohodě.
jsme v Jižní Koreji teď už oficiálně opravdu. Pěkně. Zázrak. Velký zázrak. Tak já to projdu aspoň tadyhle severem, ať to mám prozkoumaný. Já to nemám projetý ještě. Kdyby tě nepustil, to by byl problém, no. To jak mě oslně slunce tady. What the? Co to je? Já chci doprava, ale what the fuck? Kam mě to uhnulo? Kam mě to odvedli? Já chci jinam. Dobrý, no. Tak to asi nebyla úplně dobrá cesta. Aha. Já jsem říkal, že tam se rádi nepojedu. To čekám od zpátky do Severní Koreji, ne, to ne, doufám. Ne, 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 já to tady objedu, to bude v pohodě všechno samozřejmě. Všechno bude v pořádku. No tak počkat, tak v Jižní Koreji se teda jezdí napravo, ne nalevo. Teda, pokud nejdu proti směru. Tak ne, protože jsem myslel nalevo, tak jenom v Japonsku se jezdí nalevo. Jsem čekal, že se tam přetočí ty pruhy, nebo ty směry. Tak prej ne. Nevadí. Tak, trošku jim skáče silnice, ale jinak dobrý. Mně se líbí, jak ta Jižní i Severní Korea vypadá úplně stejně, jenom ta Jižní Korea je prostě hotová, není taková nehotová, nedodělaná. Jako jo. Ty a mají tady semafory dokonce už. Počkej, jak to tady teďka vede? Co to? Teď jsem teda zmatený, ono se musí jet tudy. Co to je za nájezdy, WTF? On se jde tudy. Že líbí, jak tady to začíná opět vypadat spíš jak ATS, ty krása. No akorát je to takový uší. Kámo, co to je za křížení, vole? No dobrý, on jde stejně doprava, tak v pohodě. OK, tak asi dobrý. Zajímavý nájezdy. Takhle jsem byl zmatený, když jsem poprvé jel pro modek v Londýně. To se nedivím, no. Mám to občas pochybný v některých věcech. Co to je za značku, kámo, že se nemá objíždět auta? Asi. Možná. Netuším. Asi jedině. Je to možný, že to znamená. Dám plná čára, to jo. Ale třeba ta značka měla ještě nějaký jiný význam. Ta, co tam byla. Kdo ví? Co to? Zase jsem kámo najednou viděl návěs. Z ničeho nic. Okej. Okay. Ale ty dálnice jsou tady hezký. D1. Jako klepe se to jak D1. Možná se to klepe, jak když jedeš po D1, ale to je tak všechno. Je to hezká dálnice, tady to místo celkově, no. Tyve, jsem to nějak rozjel, ne? Já nepotřebuji úplně pokutu dostat tady. Nepojedeme 60, čekáme na tebe. To je ještě tata. Tady tu tunely a všechno ještě. To je rozdíl v krajině a vysprostí, jako jo no, tak úplně nájezdy pokročilý, tunely, úplně všechno. Za 25 minut tu zakázku s jedním dojet? No doufám. Úplně jiný svět tady najednou. Kor teda oproti té Severní Koreji, je to zase jako... Není tak překvapující. To asi kam bychom jeli, tak by to bylo jako úplně jiný svět. To je hotový svět. To je úplně mrakodrapy všechno. Nenápadně pobraný modely z Londýna nebo odkáď. Mě baví ten fakt, že ta Severní Korea je taková chudá a přitom nejvíc padá. Jako jo, no. Tady úplně, a tady úplně mraku drapišem a úplně v pohodnice všechno chodí. Ha, pěkně. Jo, to je červená. Co to bylo za pruh, WTF? Jo, počkej, on máme zelenou, aha. Měla, že tam vůbec nejezdí auta? Jezdí. On se Tesla. On je noc, všichni jsou doma samozřejmě. 100% ověřeno.
Proč mi to napsalo 4000 km, what the fuck? Jo, to je vlastně už ten bod do toho finále. To je vlastně dobrý. To je vlastně celkově. Mekáč. Já to vezmu asi na červenou stejně. Jo, jo, mekáč, no jo, ty vole. Můžeme jít do jího korejského mekáče. Hom. Tyba, tady je to masivní, ty krása. A tahle... No tahle ta část zase bude nová, ne? Tahle ta část tady nebyla udělána minule, jak jsme hráli, ne? Nepamatuju se, přijde mi to takový větší teď. Právě no. Nejlepší ty zvuky vysílačky tam. Pecka. Tak. Ano, každopádně, teď se blížíme už k trajektu a ten bude taky zajímavý, protože trajekt do Thajska, to jsem si fakt jako nemyslel, že někdy nás taky čeká. Takže kdo ví, kdy se, kdo ví, kam se ještě v rámci Eurotracku kdy podíváme. Což mi tak připomíná, že někdy musíme dát v ATSku ten mod na tu Austrálii. Jenom mám takový pocit, že byl placený, ale už se ho moc nepamatuju, musím se na to potom zase podívat. A nebo mám v kombo samozřejmě ATSka, ale i ta Austrálie by mohla být zajímavá. To teda. Kor, kdybychom tam měli nějaký dlouhý soupravy. Tu bude kam jedu, kámo. To tady převrátím, ale. Bylo trošku riskantní. Ale dobrý. Oj. Tady už je trajekt. Počkej. To bylo hodně na poslední chvíli tohle. To bylo opravdu hodně na poslední chvíli. Jsem se nějak zakoukal do mapy, kde to až je a ono to bylo tadyhle. Chci říct, já jsem to měl vypočítaný samozřejmě celou dobu. Vůbec jsem se tady malem nestratil. Absolutně vůbec ne. To by se mi nemohlo stát. Tak, tady nějaký velký přístavy už, tyjo, se blíží. Wow, dobře. Pěkně. Tak něco kontrolu, ty vadu, víte, na co, co tam přišli? Co tam našli? To je to nějaká červená čára zase. Pro jistotu. A je, je. Já ani nevím, jestli mám nějaký quick save. Co je to tlačítko delete? Kamo, co to je za... Můžete nevím, jestli proč mám tlačítko... Proč mám tlačítko delete, který udělá tohle? Není to reshade? Jo, to by možná mohlo, já jsem se to nějak přenastavoval, tak možná jo. Tyjo, tak to jsem tam, ten jsem teda zvědavý velice. Máme tady teda ještě jednu hraniční kontrolu. A pak rovnou hurá do Thajska, ty kráso. Okay, no. Wow. Ty vole. Okay, jo, tady najíždíme na trajekt, ok. Padá jako pořádný trajekt. Tak to ještě podrtíme. Co to? Co jsem to provedl? Já jsem to mám rošový, ale úplně dobrý. Tak. Kde to tady máme? OK. No tak tady jsem teda velice zvědav, protože vemte si, že teďka, jo, tady jsou dvě možnosti. Každen. Do Číny a do Thajska. Jo, dáme, dáme. Ty kraso. Tady proplujem trajektem takhle. Co to? Trajektem takhle. Tady. A rovnou do Thajska. Jenom 42 tisíc, to je dobrý. Vítejte v Thajsku, kamo. Tohle jsem si opravdu nemyslel, že někdy uvidíme v rámci Eurotracku. Jo, tak to, jo, to bylo tamto, tak to jo. No a tady se tady jezdí nalevo. Tak konečně jsme zase někde, kde se jezdí nalevo. Ne, že by mi to tak chybělo. Jo, tak super. OK. Je tady jenom kousek udělaný toho Thajska. Ale i tak jako je docela cool, že tady něco takového je vůbec udělaný. Ty vole, to kolik tady je AIček. Klasická situace. Trošku vyletělo, dobrý. Tak. A dobrý, jedem. Je tady ještě nějaká cesta jakože doprava. Jo, tam je jenom pokračování tadyhle na nějaký skladiště další asi. To tak vypadá. Že tady mají nějaký custom jako AIčka, vypadá to tak.
a růžový SPZky z nějakého důvodu. Tak, tady bude jenom takhle dálnice hnedka město, ale jako to je pořád to, pořád to není nic na tom, že to je poměrně zajímavý, to tady vůbec jako možnost mít se podívat a projet jako. Takže pěkně. Dobrý most, a pod těma nic nepropluje. Smůla. Nebo skoro nic. To bych chtěl, aby tady byla pak úplně nějaká, jako tady by se to dalo potom vymyslet, taky věřím hodně, nějaká úplně s nějakou džunglí, nebo já nevím co, úplně nějakým tím tam lesem něco, kdo ví co. Je to nějak moc out. To by bylo potom jako hodně zajímavý. Tak doufám, že i tady tu stranu budou klidně rozšiřovat. A třeba se jednou dostanou opravdu až k té Austrálii, když tam Road to Asia asi úplně ne, já dám, ale... Tak udělají Road to Austrálii, to bude fakt super. Když udělali Road to Africa, proč by neudělali Road to Australia, že jo? Když už. Aspoň jsou tady docela hezký široký dálnice. A tam je rovněž nějaký nájezd dál. Jo, to je dál ještě, jo počkej, tam je jakože... Tam to asi pak dál bude pokračovat, ta dálnice, tak vypadá. Možná se tam už kousek dá jet i teďka, kdo ví. Ale hádám, že tam pak bude možná najednou končit. Třeba to je příprava na nějaký další mod, který bude mimo to a nějaký route connection tam. Kdo ví. To člověk nikdy neví. Aha. Dobrá navigace. Tady vzadu to jde. My jsme chodci. Jo, tady je značka, jakoby co přímo naznačuje tě otece. Můžeme i prej po přechodu, ale já to projdu rovně. Já budu velice slušný, samozřejmě. Aspoň se podíváme i semka. Tyjo, třeba tady mít garáž by bylo úplně nejhorší, co bych mohl udělat, protože ty zaměstnanci tady odsaď budou vydělat podle mě ještě už než 100 Reykjavíku, protože pořád nebudou moc najít zakázky podle mě, i když kdo ví, no. Ale bude to trvat, než se přeplaví vždycky podle mě minimálně. To asi jo, no. Tak. Zdá se tady jako otočit. Tam bylo značení, že se může otáčet, takže dobrý. Pohodě. Co tam byla Tam, já jsem ani neviděl, že tam byl nějaký semafor, ty vole. Dobrý, no. Já prý musím v každý zemi dostat pokutu, koukám. Jak to tak vypadá. No, nevadí. To nevadí. To bych jim možná radši sundal. Lotus. Obchodák. Či co? Potraviny. A mekáč je tady. Tak. Já zvládnu cokoliv, tak určitě. Tenečko, co tady ten návěc, co to má znamenat? Čekáte, musím nějak najet takhle. Ale mě tak napadá, nechci si zkusit koupit třeba jenom na zkoušku ten mega návěc od Vaku, jak je ultra dlouhý, protože on se počítá jako HCTčko, tak teoreticky by mohl vydělat ještě víc než ten B-double, který nějak ty výdělky úplně netáhne. To bych možná udělal, no taky jsem nad tím předtím uvažoval. To by se možná pak mohli, no uvidíme. Hlavně si můžeš couvat. To je fakt, no. 32. dáme další úspornou jízdu. Návěs, jo? To je dobrý. Kolik tak stojí ten návěs? 3 miliony. Základní jakoby konfigurace. Já mám 37, tak to by se možná i poskládalo. Já přemýšlím, jestli náru nejde překonfigurovat ten B-double na ten tvůj. No to je možné také. A já se pojďme do servisu. To bychom mohli mrknout. Ten B-double jde překonfigurovat, teďka se na to koukám. O, tak to by byla taky možnost, levnější hlavně. Tak já zkusím si jít do toho servisu ještě.
Tentokrát, ty vole, to projedu prostě takhle. Třeba to tak je oficiálně myšlený, kdo ví. A dobrý, zelená. Já, kamo, tady mají ty semafory dost debilně, tam, kamo, ten semafor je tady showplay prostě po levý straně v křoví. Teda v křoví ne, ale u zdi. A já ho tady vůbec nevidím, jako absolutně. Takže pecka. Ano. Takovej schovaný. To jsem nevolal tebe, výjimečně. Tu vole, co to? Počkej, tam byla zase červená, nebo co? Já vůbec nevím, ty semafory jsou tady třeba nejvíc pochybný. A ty se musím nějak dostat tady zase, ty vole. Nedá se to projet? Ne. Tak já to otočím. Já mlčím ty zase na ty semafory, tam prostě ta červená je tamhle, vlevo, šouplá, někde u garáží. To je fakt super. Kdo si toho má všimnout, ty vole? Chor, když ještě v tom levém pruhu stojí nějaký auto nebo kamion. Ty provádí ty jajíčka, dobrý. Jo, pozor, my se tam vlastně nedostaneme zároveň všichni. Tak to bude problém. To bude ještě problém. Při Vejland je někde úplně to, počkej. To mě docela zajímá. Tady jsme přijeli. Ale se dalo pokračovat tady rovně, takhle. Jo, aha, tady už je to zakřížkovaný a dá se tady dolů, jakože. Jo, ale tady se dá jet, jakože nějak pochybně. Jo, a tady pak je konec. No ale evidentně plánuju pokračovat tady v tom nějak. Pak později. To tak vypadá, takže tam uvidíme, co všechno vymyslej. A počkej, ty se tam dostanu. Možná za chvilku. A teď počkat. Jo, takže tady je B-double. Full. Dáš HCT a pak v nápravách to je. A asi doporučuji to pěti napravový, protože to bude mít víc váhu na jednu nápravu, víc kapacity. OK. Ty kráso, tak tohle je jiný návěs teda, no. To si užijem. Tak. 1,2 milionu, to bude sranda. Ty vole. Se zrovna za jak dlouho budu litovat toho návěsu. Tak to je dobrý masakr. Tenhle návěs. Ale jako je pravda, že na manipulaci se manipulovat se s tím bude určitě líp, no. Jedna ta náprava je zatáčecí. Není potřeba nalížit, jak to vypadá, protože se to ty vepředu a vzadu, ty dvě nápravy jsou zatáčecí. Takže se to točí kolem těch tří náprav uprostřed. Jo, tak to je dobrý, no. No tak to jsem zvědav, tyjo. To bude, pevně v těch zatáčkách to bude zajímavý, jako nějakých. Jako pokud bude hodně ostrá zatáčka, tak je blbý, že se to tam nezlomí. Já jsem si právě zašel celou konfiguraci toho návěsu, takže to musím dělat znova. Aha, no. Já se jen tak pro srandu podívám, za kolik je tam nejdražší náklad. 7,5 milionů, to je dobrý. Na to, že to je trajekt sem. A pak se jede jenom tohle, tak to je dobrý, no. OK, ale pro dnešní video z Eurotruck Simulatoru 2 z MapCombat to bude všechno. Já všem děkuji za sledování tohleto videa. Pokud vám video líbilo, chtěli byste další díly co nejdříve, tak určitě hoďte like na tohleto video. Můžete si tady taky určitě hodit odběr, pokud ještě nemáte, aby vám neunikla nová tvorba, na což doporučuji si hodit určitě i zvoneček, tím si dáte oznámení, abyste nepřišli o žádné nové díly. A samozřejmě můžete čekovat popisek videa, kde máte všechny důležité odkazy na sociální sítě, na Twitch, kde živě streamu a právě tam hrajeme i Eurotruck Simulator 2 Map Combo a další různý tyhle eventy, takže určitě doporučuji sledovat i Twitch streamy. Samozřejmě se můžete přidat také na náš Discord, kde většinou komunikujeme i všechny možné módy a všechno důležité tam najdete, takže se tam určitě doporučuji přidat. Samozřejmě, co se týká různých takovýchhle hraní multiplayerových v rámci uzavřeného multiplayeru s modama, tak většinou hrajeme s YouTube členama od stříbrné úrovně anebo s Twitch subama, takže určitě můžete podpořit i další tvorbu buď Twitch subem na Twitchi, pokud sledujete streamy, anebo třeba i tady na YouTube pomocí YouTube členství. Takže děkuji všem současným YouTube členům, samozřejmě i Twitch subům a já se s vámi loučím pro dnešní videjko. Čeknout můžete samozřejmě také GKCZ e-shop, kde najdete náš merch, můžete se mrknout, popisek samozřejmě videa, tam máte odkaz na všechno důležité a já se s vámi loučím. Mějte se a čau.